Je to tady! Máme tady to největší finále série z Lucky bloků. Parkour, nether, houpačky. Přesně všechno to nejhorší, co si dokážete představit. Na konci nás zároveň čeká ultimátní fight se všema věcmama z naší série. Dokážeš si tipnout, kdo z nás vyhraje? Určitě nezapomeň dát like a odběr a teď už jdeme na to. Vítejte lidi u ultimátního finále na ten Lucky blokovej v fozovkách závod. Dneska tady máme Silvestr, kdy jsme říkali, že by měl být ten nejspíš poslední díl a zároveň ten nejultimátnější závod a zároveň i souboj na konec té série. No, myslím si, že už je to předem asi daný, kdo to dneska jako vyhraje, co si budem, no vůbec, já nevím, máte lidi nějaký predikce? Já si myslím, že asi možná, jo? Nicméně, co se týče bodů, tak tam je to taky úplně totálně jasný, Bubla prostě vyhrál na celý čáře, já s těma třema bodama nebudu nic říkat. No já si myslím si, že kdyby sáskový kanceláře dávali na tohle zápas kurz, tak Bubla má 1:1. Ano. Nicméně teda ultimátní fight, vypadá to, že asi nejspíš taky bude už jasný, ale těžko říct, třeba se nám ještě pochytí s Martinem získat nějaký jako věcičky tady z tohohle rejsu, třeba nějaká úplně super ultimátní věc, co vy víte? Prosím, ne. Takže se do toho vrnout, pojďme se tam portnout a lidi čučte na to, tohle je ten největší a zároveň i nejtěžší závod, přidej snad dvojnásobný množství lucky bloků, takže no, tohle bude docela vtipný, zvlášť když tamhle vidím tu houpačku. Jo. Proč mě to připadá, že tady se někdo nejspíš inspiroval Squid Gamem, nebo se obráceně Squid Game inspiroval odsud? Je to možný? No takže jdem se asi o to vrnout, takže hezky na značky. Je, teď jsme všichni tři vedle sebe. Sakra. Počkej, tak jdu na modrou čus. Takže jdem na to, jdem se o to vrnout, 3, 2, 1 a prosím, ať to dopadne takhle dobře, jdem na to. To vždycky dopadlo dobře. No pro tebe, že? co mi to padlo? Ne, prosím, spadni dolů ti říkám, kámo, spadni dolů, ať spadne úplně totálně dolů. Dobrý, už jsem se bál toho, aby tady nebyl mining fatigue, že jo, my jsme úplně totálně byli v řiti. Zatím teda jako nic moc věci, co vy zatím máte? Vůbec nejsem v klesi. Karta otočila? Já už jsem teda na schodišti, jo, takže možná takový to, jsem, jo. Co to? Se to úplně laglo, co? Jo, já jsem zničil lucky block a laglo se to, nevím proč. Magic invasion, co to? Co? Ne, za tebou. Je! Dneska to pěkně bouchá. Ne. Dneska je to pěkný, lidi, dneska mám štěstí. Já se to zabil. Mysterious Villager, počkej, co mě zase ze zadu? Bože můj, vypadni, dobrý. Berto. Lidi, tohle se mi začíná líbit. A gáš na to teda, že mám... Mě taky. Teď jsem umřel, super. Proč jsem úplně někde jinde? Martine, ty jsi mě předtím portnul na ten základní svět a já jsem tam mám checkpoint. Jo, to jsem měl taky. Na ten první. Co stává? Ale fakt jako zatím dobrý, já si jako nestěžuju, já jsem zatím v pohodě. Až doma se docela až divím, jo. Nicméně teď se tady dostáváme k tomu, co jsem tady před chvilkou o tom mluvil. To mně přijde, že se tady fakt jako nejspíš někdo inspiroval tím Squid Gamem, no já nevím. I když tato mapa je daleko starší než Squid Game, co si budem, protože mě to strašně, ale strašně připomíná, to vypadá dobře, ten most, jak tam byl, že jo, udělaný z toho skla, že jo. Tak to je taky dobré, Já si vždycky musím dát nějaký jako věci ven, protože nicméně jako já prostě jako doufám, že vždycky nějaký ty věci aspoň pochytím, kdyby náhodou z toho vždycky něco vypadlo, no třeba jako obrazy fakt jako nechci, to fakt ne. Dobrý den, pane. Aha, to je Fisherman, tak to teda fakt teďko v tu duchu nepotřebuju. Ne, proč? Proč? Skvělý. Na tom místě, kde vlastně vy tam můžete chodit jenom po jednom určitém bloku, tak mi se tam spavnula láva. Můžete mi sakra říct, jak přes toho to mám teďko přejít? Prostě dí, lol. já tam mám zase bobří česku, ty si stěžuju, vole. A nic si říkat, ale Martine, proč tam máš ty boby, nebo co to tam sakra máš nahoře? To je v pohodě. Jo, a tak já si udělám možná schody, to bude taky jednodušší. Přece jenom mám milion bloků teďko, takže v pohodě. Okej, okay, nice. Okej, pokračujeme dál. Nějaký checkpoint nebo něco? Zatím teda nevidím žádný, jako mně přijde, že ani ten žádný checkpoint tady nebude, hele. Protože no, prostě... tak to je super. Jako, je to úplně totálně ultimátní závod, takže prostě největší rage, zároveň tam je napsáno, že je to i nejvíc těžký, že jo? Ne. Ne. To fakt jako ne. Ještě tohle totálně, tyjo, dneska. Mhm, jo, díky, envilky. Co se tam děje? Mě zmizely bloky. Jo, pod tebou? Jo. Yeah.
Ale zatím se mi tenhle ten závod líbí, protože Bubla nerašuje. Ale já jsem to nikdy nerašoval! Martin, jaký jsi na to měl vždycky ty názor? Rašoval to nebo ne? 100%. Já si to taky myslím. Vždycky to jenom nechtěl přiznat, ale takový to rychle, tam jsem dřív. Ale honvo! Nechcete někdo envilku? Aha. Vím, že tady mám dvě, jakože by se... Ne! Co to sakra? Gásti zase? Já jsem zase umřel, že jo? Aspoň víš, jaký to je? Je, já to vůbec totiž nevím s tím, ruky nočí mapy, vole. Ne, určitě ne. Up. O, kámo, checkpoint! Ne. Počkej, co? Kámo, já jsem v nedru! Ty kráso, kámo. Tak já už se fakt nedivím, že tohle to má být jako nejdelší a nejultimátnější závod, protože tady máte úplně totálně šíleně obří závod v nedru ještě. Wow. No, tak to se máte na co těšit, jako. Checkpoint. No? Ty já jsem dokonce super. I Martiny tam je dřív, jo? To, co se děje, kámo? Kámo, právě to se to pode mnou propadlo a v nedru padám do lávy. To si tak srandu. Já to ukážu. To se mi fakt líbí, tohle se mě líbí. Dneska mám konečně štěstí. O, orby! No, poprvé za celou dobu, takže si buď spokojenej, no. Jo, no. Kámo, já mám milion orbů, já jsem dostal ty orby všechny, víš, jaký Martine myslím? Super. No jasný, to jsme nadšený. Počkej, to je poison orb, ten nechci. No ten si ne, ten je ten nejlepší. Přesně tak. Cože? No přece kamarádi, my bychom ti přece nelhali. Ano, jasně, ty co? Martě, co jsi tady prosím tě bouchlo? Nic. Jasně. Do hele, no. Jednoduché vysvětlení, nechci mi říkat, já mám úplně to samý. Tak seš a teď jednoduchá otázka, co mám já v ruku dělat? Já bych se taky rád zeptal. Já mám nějaký bloky aspoň, takže dobrý. Yeah, další TNTčka, ale teda spadly do lávy, takže to v pohodě. Úžasný. Já ještě nejsem ani u checkpointu. Já nejvíc zůstává, jak je tady udělaný ten portál právě, jakoby, že prostě fakt jako vlezeš jakoby do pressure plateu a to tě vlastně tam prostě hodí, že jo? Ale tohle dnešní díl... Já nemám bloky, vole, nemůžu se dostat dál. Tenhle ten dnešní díl pro mě bude jako taková ta, jak to říct, takový ten balzám na duši, víš? Takový balzám, vole, až ti schoří. Tam bys chtěl. Ne! TNTčko, už zase. Mhm, dík. No dobrý, nechci pnout, jsem tak pohoda. Ty vole. Copak? Další TNTčka, hoši. Já taky. Kámo, kdo to tady zničil? Můžete mi to vysvětlit někdo? Jo, to jsem byl já, sorry. Tak dík, no. Nemáš záč. A co teď? Hele, dá se využívat ta cesta, co je tam, ta jako ta poslední. Tam bych když tak mohl udělat cestu, ne? Čekej, já mám tady krumpáš, tak já natěžím bloky a půjdem. Mám jeden. Konečně. Dobrý, hele, jdem tady. Ty jdou tady rozví cesty. Nemáme jinou cestu. My využíváme jenom. Počkej, my ti tady dělám cestu, tak buď rád boha. Ne, asi máš taky odbouchlou, vole. Dej stavím čuč, ale dobré, tak, tudy. Dobré, jdeme dál. Hop. Člověk tady ještě ani není, ty vole. Martě, teď využiju tvojí. Jak to jenom slyšíš? Tak, konečně jsem u sebe, dík. Tak tohle to znič. Baby Vendoli! Bublo, copak? Dej mi pokoj! Je, krávy! Je, diamanty! Je, nějaký skeletoni. Teď se ty... Je, yeah, bum. Tak Bublo, ukaž mi tu tvoji cestu, jak to tady máš udělaný. Martine, využíváš to taky? Koukám, že jo? Kam to je taková cesta, ty vole? Co to je? Co to je, sakra? Cesta je v hajzlu. Čau, Martine. Ahoj. Bože, jak teleport? Co? Jaže, Martine, ty tam seš nebo ne? Ne, žádný teleport. Kurňa! Je. Yeah. Bum, takže Martin už tam není. Proč mě přišlo, že na schvál Bubla tam ničil ty bloky? To nebylo na schvál. Dobře. Co mě schodilo? Nevím. Ty hojdavo. To byla ta slepice tě schodila, jo? Jo. Jako fakt, já se ptám, jako. Ti nevěřím. Ježišmarad, co se mi to tady zase spavnulo? Běž pryč, cípni. Dobrý, jo, spadlo to dolů, je to v pohodě. Má se snažím už prostě normálně. Ne, proč za sláva? Jo, počkej, ale já mám teda fire resistance, takže já můžu vylézt nahoru a čau. Ty orby se fakt hoděj. Děláš si. Co tam máš? Lávo. Proč je tu šel láva?
Mama Leolala. Hej, já jsem dál, mám checkpoint. Kam já vidím finále, vidím finálovou tu čáru, dobré. Bo, chápem se. Ty vole, poprvý a naposled. No, ale jak ale... to mám udělat jako teď reálně? Já jsem si to právě nechal takhle nakonec, že jo? Já jsem si to celou dobu jako schovával. Aha. Tak určitě. Co? Ale já jsem tady v háji. To je nás víc. Takže když už... A jakoby, co tam máte, jakoby, že tam máš jako bloky nebo... Ne, vyloženě to má zatopený. Jo, já taky. Jo, takhle, no tak to se nedivím. To je právě ten lava land, no. Kreativa, do toho. Já jdu taky kreativ, protože... Já jsem si dal kill, já jsem debil! Jo, ale řeknu vám tady na konci, budete potřebovat hromadu, ale opravdu hromadu bloků, jo? Takže pokud nemáte bloky, tak jste asi v řetí a možná si nakopejte nějaký v nedru, jo? Já se možná i dokonce budu vracet, protože fakt jako těch bloků tady je potřeba hromada. Potřebuju bloky, vole, dostanu nějaký witchcraft. Witchcraft? Ámo, witchcraft je mi teď úplně k... Bubla, to by snad už hrabe? Drž hobo! Jej, mám nočovou hlavu. Hej, for real, já si třeba teďko jdu vracet, protože já nemám bloky, jo? Takže já jdu doma do nedru a čus, prostě nakopu si bloky. Nechci říkat, ale nepřijde vám divný, že kopu, najednou mi z koho krumpáče vyletí nějaký jako lucky block, vtf? Je, bubla už tady je. Aha. Tak to abych si pospíšil. Co pak, Martine? Bubla? Jenom to tady trošičku zatopí. Takový divný světlo je, hrozně to problikává. Tak to nevím, co máš ty, ale já jsem v klidu. Já ne, jo, to já vím proč, protože já mám, že jo, ten night vision furt neustále, tak proto mi to tady problikává jako dementu. Halo? Joha. Tak čau. Já už jsem ani neutíkal, to nemá cenu. Já se vůbec nedivím. Je, ovečky. Checkpoint. Ježiši Maria. Co to? On je tam, Ender! Tam je Underdrag! Co? Který Já jsem prostě tady to... Počkej, ho fláknu. Zaptal! Je, jsem zaptal draka! Dobrá práce, dokončil si Minecraft, vole. Tak seš úplný škáruš? Co je? Kámo, místo checkpointu mám endportál. Dobrý, no. Ne, já jsem spadl. Yes. Kámo, ale já jsem reálně v chvíli, já jsem staknutej. Jsi stopni na můj checkpoint, nebo číkoliv jinej. No, jako budu... Jsi v jiný dimenzi, totiž mi to ukazuje. No, já jsem v jiný dimenzi, já se na to nemůžu portnout. Musíte mi tam obstavit tu plošinu. Počkej, Bublo, pojďte mu to obstavit. Tak moment. No, zkus to. Jdu. Titulky. Dobrý. Jo, dobrý. Titulky. Můžu pokračovat? Jo, už jsme jo. To tam dodělali. Martin si dočetl titulky z Minecraftu a je to hotový. Martine, proč to máš tolik holí? Protože můžu. Vlastně se chtěl stát Minecraftovým farmářem? Nebo když už tak rybářem. Ne, musíš proč být ne? Farmářem. Navru. Drot. Overlord Z? Co to je kurňa za jméno zas? Nevím, ale je to silný jak prase. Lucky block, otevřu od oči pryč. Kupu ty jentíčka, o co? Martin, nebudeš mi mít rád, já to vidím. Až tam... Jeď, co to bylo? Dobrý blesky. The gods have spoken, aha. Prostě bohové promluvili na Martina. Já, vypadni. Běž. Počkej, možná, že on je hrozně daleko, že na mě nedostřelí, tak počkej, to schválně zkusím. Já ho zkusím se střelit. Ne, střelím do něj já a já dostanu, protože mám tornici jako... Ne! Co to mám v ruch bylo? Bublo, mám tam takový hezký sniper, jo, takže pokud tě se střelí, tak i za to nemůžu, jo, děkuju. Kdo jiný? Nevím. Ne! Co zase? Jsi v ruch, to už nejde říct jinak. Kurňa, ale... vážně, Martine, dík. Nemáš zač. Co to tak je? Tak tohle jsem nečekal. Jakože takovýhle race? Ne, že mě vole Martin schodí, že tam něco vybouchne. Takhle. Je, on zmizel ten skeleton. Dobrý. Víte, co je nejlepší? Jde vidět na klukách, jak je to strašně moc baví. No nejlepší. Ano, by jasný. Normálně maslové držubu. Poprvý držubu. Další pič. Je, hele. Trošku se tím odbouh cestu, Václave. Ne. To nevadí. Už zase? Já jsem věděl, proč mám jít na tu podrou. Já už nemám žádný bloky. Já taky ne, vole, já jsem v Heledro. Takže zase do nedru jdeme. Já nejdu ani do nedru, já nemám krumpáč. Já jsem vyloženě staknutý. Ale já teďko v tuto chvíli taky nemůžu nic dělat, takže pojď do nedru, jdem si nakopat bloky a mám krumpáč.
Of course. Jak jinak? Přesně. Měl jsem stejný nervy jako vy, jo? Já tady pomáhám Martinovi, vole. Nebo takhle. Stejný nervy prostě jsem měl, takže jenom jako... Já zatím žádný nervy nemám. Já jo. Prosím! Ano. No, ty vole. No jde, bubla, okej. Co? Ne. Ale jenom ještě tady otevřu dva bloky. Jdeme tři dál, pojď. No vždyť. Lucky poťák. A... Jo, Václavé, koukej. Zase mi to padlo. Je ten úžasný meč. Jdu do dungeonu, hoši. Ne. What the heck, to je velký. No, mám tady vlastní dungeon, pohoda. A ten dungeon asi mě strhnu, to je fakt jako obří. Ty no, vole. Jasný. A Václavé, jde mu to zhasnout? Dostal jsem tam ještě dva lucky bloky. Nemáte někdo dřevo, že bych udělal krafťák? Ne. Ježiš, Martine! To jsou troubové! Pojď! Ne. Nic, jdeme se o toho vrhnout, pojďme lidi do arény, už je. Jdeme na ten ultimátní fight, ne? Tohle ještě nejdřív arena za ten souboj, ne? Dobře, jak chceš. No, teď s těma věcma, protože potom jakoby do ultimátního fightu už máš všechny ostatní věci, že jo? Okej, jak chceš. Tak jdeme na to, jdeme se o toho vrhnout, 3, 2, 1, jdem se, dej vrhnout toho nepořádnýho fight. Aha. Okej, tak tohoto jsem třeba nečekal. A to bylo za co? Já nevím. Počkej, ne, nechom bylo, ten je můj. No teď já jsem mrtvej, vole, já nemůžu nic. Yes! Konečně! Tak jsme ti ten čtvrtý bod nechali, víš co? Cože? Proč já? Co jsem ti udělal? Martin, co to máš za meč? Emerald Lucky Sword. Aha. Jak jsi mu dal jeden hit a čus? No sračka. Okay, já bych to viděl asi na to, že si jdem teda vzít ty věci a... Přičkej, co tady je good luck a tam je... Co Hero Brian. Ne, boss. Okay, jdem po něm. Martine, zabij ho tím mečem. No, asi bude fakt na dlouho, tyjo. To no, je. Dík, Martine. Počkej, skoč toho! Bubl, zabiješ ho? Nevím. Difficulty, já jsem do tebe. Ty seš blbec. No nic, hodil jsem tam difficulty. Pojďme si zjít rychle ty věci a jdem teda na finálový fight, ať to máme teda za sebou. Tak jo, jsme tu, máme teda snad všechny nejlepší věci, co jsme teda mohli tady z tohohle celého, no z celé té série jakoby nějak jako sebrat a doufám, že to teda nějak jako zabere na tu věc, co má bubla, že? Přesně. Takže doufám, že to teda fakt zabere, dejte si na sebe všechny možné věci, co teda máte, co všechno můžete dát a jdem si do toho asi jako reálně vrhnout, protože no, tohle bude asi jednoznačný, ale nevadí, no. Můžem? Můžem se do toho dát, 3, 2, 1 a jdem na to, okej. Okay. Martine, vážně lítáš? Co? Co? Ty jsi dobrý šulin, vole, když jsi zezadu. Ale počkej, co? Jak jako na jeden hit? Měl jsem ten nožík. No on má ten nožík, že jo? A jako ty máš, že jo, ten s tím 3000 damage, jo? Nebo co jsi říkal? Ne, ten mám nožík, který má 21,25 attack damage. No jo, jenomže to je určitě, vole, nějaký ten Assassin's Sword, že jo? Takže když ti dá ještě k tomu zezadu, tak dostane bonusový damage. Ty no. Kráso. Tak to se nedivím, že jo? Tak to je dobrý, no. Pěkně. A reálně mě ani nezabiješ, jako, nebo počkej, zkus do mě jít. Ubral jsi mi, vole, 3 hápka. Počkej, jdem po něm. Co to máš, v tom případě to je zajímavý a já jsem teda osobně nečekal, že to takhle dopadne, protože teda no. To, že Martin vyhraje, nečekal snad vůbec asi jako nikdo, no. Ale nevadí. Oh, pěkně. Ta jedno, vyhrál jsem na body. Co? Přesně. No nic, jak to tady tím pádem ukončil, toto video už je tak čiráš hrozně dlouhý, Martin se s tím bude muset užít, to bude zajímavý. Nadšenej, že? Přesně. Takže asi tak, doufám, že vám celá tato série líbila, užijte si šťastný nový rok a uvidíme se v příštím roce. Zatím čus. Čus. Ahoj.